Víš, co je? To je video. Ne. Tady máte skvěle ocukrovaný čaj. Diabetici vládnou světu. To je odporné. Ne, nežer to. To už se nedá, že ani nepí to. Ne, ne. Ne, fuj, fuj, ne, to neuděláš. Ne. Peťo. Ne. Čeláš si prdo. Vidíte to? Ta kráva to vypila. No to je hnus. Tak mrtky, viď. Pusni to tam zpátky. Děláš si prdě. To pak chcanky. Staď o ty kanály. Co to tam